Ahoj všichni, vítejte u mého dalšího videa a tohle video bude teda první DIY na mém kanále a bude to teda takovej lifehack, nebude to úplně DIY, ale bude to tak jakoby trochu DIY. No každopádně bude to tak trochu DIY a lifehack pro ty, co chodí na gymnastiku nebo na balet a může to být i pro ty, co chodí třeba i jakože normálně, nemají žádný kroužek. Ale hlavně pro to bude teda lifehack pro ty, co chodí na balet nebo na gymnastiku a pro ostatní to bude DIY prostě. Takže, bude to teda věšáček na takových pár gumiček. Já jsem si teda vzala tyhle si dvě ozdobný na gymnastiku, co jste mě mohli vidět v mém předchozím videu a dvě takovýhle tato se si dá ještě omotat, ale tato se taková tuhá, tuhlectu a tuhla jsem si vzala teda. Že šest gumiček a budete teda potřebovat ještě drátek a nůžky. A to je všechno. Teda ustřihněte se si, kolik drátku budete chtít, kolik vám vyhovuje. Ne, ale ne ani hodně, ani málo, takže já si ustřihnu tak asi tolik. Budete potřebovat nůžky nebo nějaký kleště, ale já budu používat teda nůžky. No, nevím. Možná, že si přinesu i ty kleště. Takže si kleště nemusím přinášet. A takhle odstřihla jsem si teda takovýhle kousíček. Teď ten kousíček zakulatíme do takového kroužku. S tím si můžete trochu pohrát. Až to budete nějak mít. Tak a když teda budete mít takhle to kolečko, já jsem si s tím teda teďka dost pohrála, protože jsem si ustřihla nový kousek, protože ten mi minulý teda zklamal. Pak jsem si ustřihla další, ten taky zklamal a ten na potřetí nesklamal. Takže takhle máte jeden takhle jakože by na play a ten druhý máte zakulacený. Teď už stačí jen si na ten naplej nebo zakulacený drátek nandát pár gumiček, kolik chcete. Můžete si tam dát i všechny, co máte. Takhle si to klidně oddělejte a dejte si jich tam pár. A teď si takhle překřižte ten zakulacený s tím rovným nataženým a ten rovnej kolem toho zakulaceného trochu obkruťte. Asi tak. A ten zakulacený trochu takhle nadzvedněte. A teď máte věšáček, ten si můžete dát kamkoliv, můžete si ho i pověsit na ramínko kabelky nebo kamkoliv a je to dobrý, když třeba jdete na gymnastiku a nevíte jako gumičku, tak prostě tady s nějakou vytáhnete. Co to mělo? Prostě tady to je lifehack, že? To je strašný. Prostě si to můžete dát kamkoliv, na kabelku, prostě kamkoliv a máte to. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr nebo komentář. A já se s váma loučím a ahoj!